The falling leaves drift by the window. The autumn leaves all red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Ale vlastne ja som z tej kliničnej nory bola nadšená. Behla som po úradoch, pretože už bolo cítiť zmenu, pretože sa ukázalo, že Slánského proces bol podvod, popravy vraždami a my sme žili v stoke. Klamali při svých projevech všechen. Podváděli stranu a její volené orgány. Podváděli předsedu strany Klementa Gottwalda. Podváděli při kádrových opatřeních, v hospodářských otázkách, při sestavování podkladů pro uzavření mezinárodních smluv. Prostě na každém kroku.